Nazdar lidi, vás vítám u tohoto videa na kanále Skity.cz a chtěl bych vám oznámit, že se oficiálně vracím na kanál a budu natáčet to samé jako předtím, akorát teďka to bude víc intenzivnější a můžete se těšit na Let's Play z Destiny na PS3, který dostanu na Vánoce, že jo? A na Let's Play z Terrarie, nebo no asi na Let's Play z Terrarie, kterou jsem si tak koupil na Steamu v předvánoční slevě za z 200 na 40 Kč, takže si myslím, že to je úplně fajn. A jinak co bych mohl říct, nenatáčel jsem tak 6 měsíců, možná půl roku. Jaj, 6 měsíců je vlastně půl roku, možná ještě díl. A musím říct teda, že k tomu vlastně, co jsem viděl, že natáčí vlastně dva takový youtubeři, no, ty nebudu jmenovat, ty budou dole v popisku, jo, to jim jako hodně vděčím. A tak. Ne, můžete se ještě těšit na Let's Play z nějaký jiný hry. Ne, to je všechno. Takže já se s vámi loučím a čau!